si udělat to, že při těch nejrůstajících číslech, jaká máme, nemusíme říct, že budeme zpřísňovat opatřením, že to fakt nechceme nebo zabírat. Můžeme to udělat jako jiné západní země, že překročíme k mandatovnímu očkování. To prostě některým skupinám nevíme, protože my své populaci, ale některým skupinám řekneme, že se prostě povinně budou muset naočkovat. Kanada včera, jak jsem zaznamenal, říká všem státním zaměstnancům, že se musí očkovat. Francie, Itálie jsou země, které nejsou zase na Evropě kulturně jako nám vzdálené, jsou to evropské země, a nejsou to nyní ve Skandinávie, že která vždycky trošku takový green team. A tu proočkovanost mají vyšší také, protože to mandatorní očkování tam zavedli, která se vzdělat u zdravotníků, sociálních pracovníků a tak dále. Čili já myslím, že tohle by byla spíš ta cesta. Jo? Já bych asi to zavírání nás všechny poškodí, to si musíme totálně vyhnout i školám. Takže v případě, že by nezafungovalo tohle to ostatní, ale tady už máte zase, než teda se někdo, kdo se nechce očkovat, se dá první dávku, tak mám úplně měsíc, než tého imunita začne fungovat. Takže tohle se musí dobře načasovat. A tohle je asi to volné, jako v případě, že tohle, co jsem říkal předtím, ty tři věci nezafungují. A hlavní epidemiolog a infektolog prostě ho vykým ukáte zvětolí, když to má 120 minut radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus. Ještě se asi třikrát nebo čtyřikrát dostal k očkování. Pojďme k tomu očkování víc. Vy jste teď před chvílí říkal, citoval některé země, kde zavádí povinné očkování pro některé skupiny lidí. Jako MESES a jako vy, jako epidemiolog, budete něco takového na radě vlády pro zdravotní rizika na COVID? Zaměstnancům prostě
какой контакт я должна выбрать. Звоню сыну. Не понимаю, какой контакт. Что, у меня 10 детей, что ли? Что? Тормознул.